Pane poslanče, pane Víchu, první otázka. Demonstraci na Václaváku ze září 2023 označila předsedkyně sněmovny ČR za dny Varšavské smlouvy. Potíž to snad je v tom, že ty dny Varšavské smlouvy nikdy takto neexistovaly a sama smlouva již nějaký pátek tomu, co stala se minulostí. V médiích vyjádření předsedkyně některými chápáno jako nálepkování demonstrujících, kteří přitom využívají ústavního práva být slyšeni. Teď ještě tady ta otázka. Slyšeli jsme jakoby vtipnou metaforu Adamové, nebo je to neznalost historie? No, já si v první řadě myslím, že je to snaha dostat se nějakým způsobem do prostoru a do médií, aby prostě byla upoutána pozornost na paní předsedkyni poslanecké sněmovny Pekarovou Adamovou i s tím ohledem, že prostě v současné době ty jejich kauzy, ať se podíváme na Dominika Feriho, nebo ať se podíváme na europoslance Jiřího Pospíšila v rámci kauzy Dozimetr, prostě jsou jejich volební preference na takové úrovni, že je s pravděpodobností hraničící s jistotou už příště v poslanecké sněmovně neuvidíme. Takže ona v podstatě se snaží komentovat veškerá dění, která jsou, snaží se vyjadřovat i když to trošku přeženu k počasí a tak dále. A samozřejmě je to i nálepkování těch lidí, kteří na to Václavské náměstí přišli. Tam nepřišli lidi, jak si demonstrovat, co se týká zrušení Varšavské smlouvy, něco podobného. Tam přišli prostě lidi, kteří jsou nespokojeni s tím, jaká je současná politická situace v České republice a přišli vyjádřit svoji nespokojenost. Takže já si myslím, že to, co uvedla na Twitteru, kde je velmi aktivní paní Pekarová Adamová, je prostě nesmysl a myslím si, že její snaha je to dostat se do prostoru a získat nějakési další volební preference od těch lidí, kteří ty příspěvky lajkují a sdílejí a tak dále, ale je to její věc, to nálepkování samozřejmě je jejich taková tajná zbraň, kterou se snaží využít, ale je vidět, že přes tu účast, co bylo na tom Václavském náměstí, to prostě nezabírá a nepomáhá. Teďkom ke srovnání možná ponoukli ony dny NATO v Ostravě. Ona vlastně ta účast mohla být podobná, srovnáme-li to tedy s tím Václavákem. Nicméně teď ta otázka. Vrcholní politici by měli umět být nad věcí, jelikož se podílejí na správě státu, který je státem občanů všech. Čili kdo tu vlastně a jak společnost podle vás tříští? Má to vůbec nějaké hranice? Prý se nám vrací taky Havlem pojmenovaná blbá nálada z konce 90. let tímto. No tak já si myslím, že tu společnost rozděluje hremně činnost současné vládní pětikoalice, protože ty lidi jsou právem naštvaný, že vláda svými opatřeními dostala naši republiku a naše občany do situace, která je pro ně velice tíživá a den ze dne pro ně prostě zhoršující se. A jakmile něco dnes řeknete, tak v podstatě vás nálepkují typem, že jste dezolát nebo proruský trol a podobně. No a to jsou věci, které samozřejmě tu společnost rozdělují. Jenom prostě bych chtěl říct, že oni tím vlastně nabíjejí těm lidem, kteří potom chodí to na to Václavské náměstí. Tvrdí vás, že někteří UA uprchlíci používají jistých výhod ve srovnání s našimi občany? Přece nelze plošně podporovat, který tady jezdí sportovními a luxusními vozy a dávat jim prostě dávky sociálního zabezpečení a prodlužovat jim režim dočasné ochrany a našim lidem říkat, že prostě když to nezvládáte, no tak jezděte na úřady práce a žádejte o dávky. To vše v době, kdy prostě 18 měsíců po sobě tady klesá trvalé tržby v malou obchodě, které tvoří až polovinu hrubého domácího produktu. Naši občani jezdí nakupovat do Polska, do Německa, do Rakouska a to jsou věci, které rozdělují tuto společnost. Prostě ta vláda nedělá nic, dopustila obrovskou inflaci, nezastropovala ceny energie u výrobců a prostě to jsou ty věci, které rozdělují tu společnost. Takže já si myslím, že v první řadě ta vina je na té současné vládní pětikoalici a nikoliv na opozici. Teďkom trochu historie, jo. V Praze se konávaly vojenské přehlídky pravidelně již za rakouské monarchie, jsem si vygooglil, a poté i v době takzvané první republiky. Od roku 1950 je armáda začala pořádat pravidelně, první přehlídka se uskutečnila v roce 1951 na Letné.
Přehlídky se konávaly většinou každých 5 let u příležitosti konce druhé světové války. Já si pamatuju osobně tu přehlídku z roku 2008, která byla, a k ní novinky 2008 udávají, respektive z roku 2008. Cituji. V rámci oslav 90. výročí vzniku samostatného Československa proběhla v úterý odpoledne v Praze největší vojenská přehlídka od roku 1985. Trasa přehlídky byla dlouhá 3 kilometry, akce se zúčastnilo přes 2100 lidí a 196 kusů bojové techniky. Podle armády stala přehlídka zhruba 15 milionů korun. Poprosil bych vás o komentář, jak je to teda s těmi dny třeba Aliance teď u nás versus třeba ta zkušenost dokonce z doby před rokem 89, jestli máte. No tak já jsem byl osobně účasten armádní přehlídky v roce 1985. Nemohu k tomu říct nic špatného, já spíš se zastávám ten názor, že tyto přehlídky by jednou za 5, za 10 let být měly. Otázka je, co by dneska naše armáda byla schopná jim tam představit. Jo. Takže oni to všechno skrývají tím, že raději budou pořádat dny na to, kde se sejde 10 000 lidí, aby obdivovali americké Globemastery, aby obdivovali stíhačky F-35, ale vlastně, kdyby měla být vlastní přehlídka, tak tam není co ukázat, protože všechnu výzbroj, co jsme měli v rámci našich záloh nebo mobilizačních záloh nebo nedotknutelných zásob, tak byly darovány na Ukrajinu. Takže otázka je spíš, jestli se budeme zabývat tím, že uděláme přehlídku, kde se budeme klanět 40 let starému tanku Leopard A24 a ještě těm V3S-kám a ještě těm úvazům. Ono v podstatě není se čím chlubit. Jo. Ta armáda je na tom velice špatně a pro ně je samozřejmě mnohem lepší pořádat dny na to, které jsou potom spolufinancovány i na to a my tam dáme to nejlepší, co vlastně ještě v té armádě nebo co už v té armádě máme, na rozdíl od toho, kdyby byla ta přehlídka, kde bych doporučoval, aby dali to nejhorší, co v té armádě ještě máme, a myslím si, že tam jako není se co chlubit. Ale vracím se k tomu, že myslím si, že armáda České republiky a má své tradice a myslím si, že na těch tradicích by se mělo pokračovat. Já bych byl proto, aby jednou za 5, za 10 let tyto přehlídky armády České republiky prostě byly. A poslední otázka, myslíte si, že se ozvou prověřovatelé korektnosti informací ohledně teda toho výroku o dnech Varšavské smlouvy, nebo to bude přehlednuto jako údajný ten vtip o tom, že za Masaryka to, či ono bylo nebo nebylo na internetu? No já si myslím, že samozřejmě v rámci politické korektnosti toto bude přehlídnuto. Kdyby to řekl někdo z nás jako z hnutí SPD, tak samozřejmě se budeme bavit o dezinformacích a budou nás tahat mainstreamovými médií a určitě bychom byli by ve 168 hodinách a tak dále, ale protože se v současné době jedná o výrok druhého nejvyššího ústavního činitele, tak samozřejmě si to přehlídne a veme se to jakoby nadsázka nebo nějakým způsobem metafora k tomu, že prostě se vymezila k tomu, co za lidi byli na Václavském náměstí a že to chtěla vzít jako s jakýmsi způsobem upozornit na to, že to byli lidi, kteří sympatizují s tím, co tady bylo před rokem 1989. Takže já si myslím, že to bude v rámci pěny dní standardně přehlédnuto. Pane poslanče, děkuji moc za rozhovor a za vámi poskytnuté údaje. Díky moc. Já taky a budu rád, když mi zavoláte častěji. Naschranou.